Moji milí přátelé, přišla doba, kdy již nic nebude, jak bývalo. Nyní vše záleží na každém jednotlivci. Země vyšla z časové smyčky, kdy byla dlouhé věky uzavřena. Časová smyčka je v nejhustší hmotě a zajišťuje, aby se problémy a vše opakovalo stále dokola. Časová smyčka je uzavřena v Matrixu a ten nám nedávno, doufejme, že navždy, skolaboval. Lidská vědomí jsou uvězněna ve vibračním vězení, které je již na úrovni 5. dimenze. O tomto všem se zmiňuje David Icke ve své knize Příběhy z časové smyčky, která je volně stažitelná na internetu. V nejbližších dnech načteme tuto důležitou pasáž z knihy a umístíme ji na YouTube a označíme zde v tomto úseku videa nahoře odkaz na tento článek. Nyní jsme vstoupili s planetou Zemí do 5. úrovně, avšak ještě do vibračního vězení. Z tohoto vězení vystoupí Země do čisté 5. úrovně. Předpokládám, že jak se průběžně budou uvolňovat omezení kvůli koroně, budeme postupně vycházet z vibračního vězení. Jak jsem procházela tento chod událostí, vyšla jsem na vibracích fyzického těla z Matrixu a 5 týdnů poté systém skolaboval kvůli koroně. Nevěřila jsem svým očím. Čekala jsem kolaps systému, jak pozoruji zpětný chod Země zpět do 5. úrovně. Byla jsem zvyklá chodit na koncerty, na jaře vždy začínala sezóna a v zimě končila. Když jsem se dověděla, že koncerty jsou odloženy na neurčito, padla jsem do jakéhosi mentálního zmatku a spánku a začala bloumat a nic nedělat. Po pár dnech mi přilétla myšlenka. Již nic nebude, jak bývalo. Vyšla si z časové smyčky a proto je ukončeno vše, na co si byla zvyklá. Jsi v 5. úrovni mimo časovou smyčku a Matrix. Nyní si již musíš vše, co chceš do života zpět, vytvořit sama silou myšlenky. Přišlo moje veliké aha, a jo, no vždyť tohle vím. A vzpomněla jsem si na jeden článek, který jsem si přečetla v roce 2011 v knize Rok 2012 a galaktický střed. Studovala jsem v té knize tehdy majské cykly a přechod planety do 5. úrovně. Okamžitě jsem ho našla a nyní vám ho zde uvedu, protože je velice důležitý. Článek se jmenuje Přesun ze 3. přes 4. do 5. dimenze a jak to bude s lidmi. Za prvé, 40% lidí si okamžitě vytvoří realitu takovou, v jaké žili ve 3. úrovni. Tedy vytvoří si znovu přesně to, co právě bylo přesunem do nové reality zničeno. Toto dává smysl, protože ti nevědomí nic jiného neznají. Za druhé, 40% lidí si neuvědomí, že má před sebou volbu a bude mít pocit, že výzva prázdna je pro ně příliš silná a okamžitě upadnou do spánku či do jakéhosi mentálního bezvědomí. V něm se trvají do chvíle, než je nějaký vnější podnět zvenčí znovu vzbudí. Toto se mi přesně stalo, když jsem vystoupila z Matrixu na úrovni vibrací fyzického těla. To se mi podařilo asi 5 týdnů před kolapsem systému na naší planetě, než vyhlásili karanténu u nás v Česku. Moji ochránci mě však z tohoto spánku honem rychle probudili a vstoupila jsem tak do 4. možnosti. Za třetí, 15% lidí padne do zmatku, který se projeví podrážděností, frustrací a dezorientací. Ano, to u lidí vidím, je to samozřejmé v tomto období karantény, které nebude krátké. Za čtvrté, pouhých 5% lidí pochopí novou příležitost stáhnout v přední linii a stát se nositeli světla nového tvůrčího cyklu jak pro sebe, tak pro celé lidstvo. Zde bychom měli začít pracovat my všichni na nové zemi. Nenechte se tedy ukolébat a manipulovat systémem. Nebuďte závislí na systému. Tím chci říci, nepodléhejte informacím, které vám předloží systém, ale již si tvořte silou myšlenky svoji realitu, svůj systém. Nečekejte, až systém dovolí, kdy bude otevřen ten a ten obchod.
kdy se budou konat hromadné akce. Nyní už toto neplatí. Nesledujte televizi a média, co pro vás vláda a systém připraví, ale začněte tvořit sami. Neposlouchejte to, co vám řeknou. Sami se rozhodněte, co bude a s neomylnou přesností si své cíle zadávejte sami. Staňte se těmi 5% v přední linii a tvořte nový svět. Tvořte své životy. K vytvoření hromadných akcí se však musíme na úrovni tvoření spojit. Na to je třeba zvládat několik zásad či zákonů tvoření myšlenkou. Ve stručnosti je tu vyjmenuji. Za prvé, zákon čirého vědomí. Hovoří o tom, že se máme učit mít vědomí bez myšlenek, hlídat si myšlenky, aby nekontrolovaně nepobíhaly vědomím a hlavně se odnaučit negativnímu myšlení. Naučit se žít ve stavu bez myšlenek, být a konat s čirým vědomím nám umožní plnit si cíle skrze moc podvědomí, skrze sílu myšlenky. Opakovaným vložením obrazu našeho přání do vědomí vytváříme své přání v jemnohmotném světě a to se nám zhmotní při dodržení všech pravidel do reálného světa, do hmoty, do našeho života. Za druhé, zákon dávání a přijímání. Je třeba nechat energii volně proudit. Aby mohla volně proudit ve směru dám a přijmu. Nemá smysl dávat tam, kde se naše dávání setká s odporem nebo zneužitím. Není dobré brát, aniž bychom dali. Energie se blokuje a tím dochází k problémům. Tento zákon platí též v účinku myšlenka, přání, dávání energie do myšlenky a výsledek, zhmotněné přání, přijmutí daného našeho přání. Dám někam finance, tím spíše mi přijdou nové. Volný koloběh energie. Ovšem pozor, ať neplníme životní úkoly druhých lidí. To už je takové rozdávání nedobrého v rozporu se zákony vesmíru. Pokud nejde u některé životní situace vložit do ní toto pravidlo dávání a přijímání, může se jednat o nějaký karmický problém, který je třeba vyřešit. Pokud je to ovšem v danou chvíli možné. Za třetí, zákon nepřipoutanosti. Znamená, že musíme být plně odpoutáni naší myslí, naším vnitřním stavem od přebytečného chtění a vyvíjení úsilí o splnění našeho přání. Jakékoliv přílišné chtění či přílišné očekávání blokuje splnění našeho přání. Vše se tvoří pouze v mysli, za pomoci vesmírného tvořivého pole. Opakovanou představou přání v mysli začne se zhmotňovat do reality pouze silou myšlenky, upřením pozornosti na náš cíl. Není dobré být k výsledku či přání připoután, tedy lpět na jeho zhmotnění. Přílišné lpění na výsledku nuluje jeho splnění. Za čtvrté, zákon nejmenšího úsilí. Nás učí, že ať máme jakékoliv přání, za dodržení ostatních zákonů se přání zhmotnit do reality, aniž bychom vydávali rukama jakékoliv úsilí o získání přání. Je dobré jemně si přát a jemně očekávat výsledky. Jedině tak necháme energii volný průchod, aby mohla proudit dle zákona dávání a přijímání. Tím se nejmenším úsilím naše přání stane realitou. Za páté, zákon nejistoty. Když jdeme do určité situace nebo pro nějaký vysněný cíl, či máme prožít nějakou situaci, jako například zkoušky, nebo dlouho očekávané situace, ale třeba i jednoduché věci, jako je výlet, návštěva, setkání s někým, jednání na úřadě, prostě cokoliv. Když půjdeme do této situace či pro tento cíl, tedy v nejistotě, naše přání se vyplní, či situace dopadne tak, jak bylo naším přáním. Pokud nedodržíme stav nejistoty a půjdeme si pro cíl s absolutní jistotou, či se ještě navíc budeme těšit na dlouho očekávanou událost, přání nevyjde. Buď to se oddálí, nebo se úplně vynuluje. A tak, čím větší nejistota,
tím větší pravděpodobnost našeho úspěchu či splněného přání. Za 6. Zákon úmyslu a přání. Když do svého čirého vědomí vložíme opakovaně nějakou představu či opakovanou afirmaci, představa se silou podvědomí stává po čase skutečnou, tedy projeví se v reálném životě. Jsme tvořivé bytosti s nepoznaným potenciálem naší duše a měli bychom tvořit myšlenkou. Vše vejde do reality samo za pomoci vesmíru, tedy si ve vědomí tvoříme sny a plány. Na co se zaměříme myšlenkou, to se tvoří do reality. Čím více energie máme, tím rychleji se přetvářejí myšlenky v realitu. Je potřeba snít a dávat si pozor, o čem sníme, protože myšlenky a představy vcházejí dřív nebo později do reality. Je třeba myslet na ty pozitivní, abychom si též pozitivní přivolali do života. Většina lidí toto netuší a přivolávají si negativním myšlením do života problémy. Za 7. Zákon karmy, příčiny a následku. Znamená, že vše v průběhu věčnosti, všechny naše činy, slova, myšlenky, emoce, tedy vše, co vyšleme v oblasti myšlení, emocí, slov či činů k někomu jinému, se nám vrátí dřív nebo později zpět. Nic, co vzniklo v našich myšlenkách, slovech, emocích, činech, ať dobré či špatné, zůstane bez odezvy. Vše se nám vrátí ve zvětšené míře zpět. Pokud si vytváříme dobré, bude k nám přicházet dobré. Pokud si vytváříme zlé, bude se k nám vracet zlé. Pokud budeme ze sebe dávat dobro na veškeré úrovni a bude se nám vracet zlo, v tom případě probíhá vyrovnání karmy z minulosti času v celé věčnosti vesmíru. Pokud zažíváme tento případ, je třeba souznít se zákony věčnosti, se zákony podvědomí a vyrovnat vše, čemu jsme se ve věčnosti prohřešili, aby k nám mohlo proudit dobro a tím všechna naše přání. Další možnost je, že pokud dáváme dobro a vrací se nám zlo, dáváme to dobro špatným směrem. Za 8. Zákon darmy, čili účelu života. Dharma je naše poslání, cesta našeho poznání a vývoje naší duše. Pokud s ní souzníme, vnímáme vedení cestou našeho života. Dostaneme vše, oč žádáme, pokud je to ovšem v souladu s naším životním úkolem, naší životní cesty. Pokud nevnímáme naše vedení a tím jdeme jinou cestou, osud nám připraví takové životní události a situace, abychom vytyčenou životní cestou šli. Takovéto napravování zároveň není v souladu s našimi přáními. Toto napravování nám strpčuje život a pokládá do cesty strasti. Na základě toho se máme naučit vnímat vnitřní vedení a jít cestou našeho životního úkolu. Pokud vnímáme naše vedení zhora a jdeme cestou našeho životního úkolu a poznání, dostaneme vše, oč vesmír žádáme. Splnění přání je též podmíněno tím, že člověk si musí udržet výšku svých energetických vibrací, výšku životní energie. Být v dobrém, pozitivním rozpoložení, v radosti, v nadšení, nejlépe jak dokáže. Sny se neplní na nízkých vibracích, v depresích, ve smutku. Sny se plní v radosti a nadšení. Bytí v souladu se zákony úspěchu je neodmyslitelnou podmínkou. Znalost funkce podvědomí rozhodně při splnění našich přání je velice nápomocné. Zdroj 7 duchovních zákonů úspěchu Deepak Chopra. Stále však narážím na problém. Hodně duchovních lidí, se kterými jsem v kontaktu, má základní vibraci svého těla, což je nějakých 8000 bovisových jednotek. Velké množství se zaseklo na vibraci 666 000 bovisových jednotek, což je přechod mezi 3. a 4. sférou. Od této vibrace člověk přechází po vibracích posmrtnou sféru až do 5. úrovně. A dalších pár lidiček se dostalo fyzicky na vibraci přibližně
1 200 000 bovisových jednotek. To je vibrace, kam se až dá maximálně vystoupat se všemi energetickými implantáty v těle a v DNA. Zatím jsem nenašla nikoho, kdo by měl tyto implantáty z těla a z DNA vyčištěné jiným způsobem, než praktikujeme my a naši klienti, takže ač lidská vědomí jsou již na úrovni 5. dimenze, fyzická těla zůstávají zaseklá ve 3. dimenzi, tedy v nejhustší hmotě a temnotě, tedy pod vlivem a v zajetí Matrixu. Dokud totiž nepřekročíte fyzicky vibraci Matrixu, vibraci systému a neosvobodíte svá vědomí ze zajetí vibračního vězení, bude pro vás existovat a budete pod jeho nadvládou a manipulací. My jsme nyní s několika kolegy fyzicky na vibraci 250 miliard bovisových jednotek, tedy vystupujeme na vibracích zároveň se Zemí. Na této fyzické vibraci funguje tvoření myšlenkou velice rychle, i když stále ještě procházíme zpětným chodem událostí pádů, kde svobodná vůle ještě plně není. O tom se zmíním v příštím videu o koronaviru, které pro vás připravuji. To, co se nyní na planetě děje, zapadá do zpětného chodu událostí Země před samotným pádem, tudíž se nemusíte ničeho bát, vše je tak, jak má být. Budu ráda, když mi kdykoliv napíšete o změření vibrací vašich těl, abych měla ve svém výzkumu více dat, a to hlavně v době, kdy Země vstoupí plně do čisté 5. úrovně. Děkuji. Nesmíme zaspat příležitost, musíme změnit své životy a svět. Naše Země je již téměř připravena. Dále vás prosím o nekonečné sdílení tohoto videa a odebírání mého kanálu. S úctou a pokorou vám za vše děkuji. Pro Ivetu Ivankivu s nadšením namluvila dcera Lucille.